on ten poslední skok na tom hybovu malým jde. Já už jsem mu... Nevím jak, ale dělal jsem. No, to vůbec je... To... Jakube. Já jsem měl za tebou, jo? Já jsem to věděl. Co? Já jsem to viděl. Jakube, to není... Ty to umíš, kámo, to o 20 stupňů. To je jedno. Možná tam bude ten pohyb. No tak ten pohyb, kámo. Jo. Píčo. Teď co to bylo takhle? Ten by byl dobrý, ale tady tenhle konec, tady ty poslední dvě. Kámo, tam jsou díry. No ale tam prostě i tak byly smolky. Tak prostě já a překopil go, tam prostě byly smolky a ty mohl vyskočit a ještě vypát. Však jo? Na ně jsem nejel. A tam po té stráně, jak tam nějak jezdí, ale... Jo. Jdem. Kámo, co to je za sračku? Tady jsou takový rádi, že mi to skazuje řetěz. Musíme nějak kouz dokola a to byla rána stejně, jako vlastně O co? Já tady o to. Tak si dej ruku takhle dál, ne? A prst. Jedním prstem brzdí. Jedem.